Dobrý den. I když sledujete další prázdninový magazín z Hodonína, zahájíme ho událostí, která se odehrála ještě na sklonku školního roku. Zdejší gymnázium se stalo fairtradeovou školou. Tento titul už léta obhajuje také město a hodonínská nemocnice. Těsně před skončením školního roku získalo gymnázium Hodonín titul Fairtradeová škola. Před zraky studentů školy ho převzal její ředitel Jan Marenčík od zástupců organizací Fairtrade Česko a Slovensko a na zemi. Gymnázium se rozhodlo usilovat o tento titul před necelými 2 lety. V té době už město Hodonín bylo fairtradeové město a myslím, že i nemocnice hodonínská byla fairtradeovou nemocnicí. Takže nám připadalo jako logické vyústění, když ve fairtradeovém městě o zdraví jehož obyvatel se stará fairtradeová nemocnice, aby byla také fairtradeová střední škola. Férový obchod je součástí výuky v několika předmětech. Studenti mají velký smysl pro férové jednání a škola se snaží podpořit tuto jejich přirozenou vlastnost, kterou podle ředitele Marenčíka bohužel často uplatňují jen vůči vlastní osobě. Škola je vlastně přestupní stanice a všichni naši žáci skončí někde v zaměstnání, v podnikání, na místech, kde mohou tuto myšlenku dále šířit a mnozí z nich i na místech, kde pro tuto myšlenku mohou hodně, hodně udělat. A pokud se podaří splnit ten poslední úkol, tak si myslím, že škola může být spokojená s tím, že se do tohoto hnutí zapojila. Titul samozřejmě nebyl zadarmo. Škola musela splnit spoustu požadavků. Místní gymnázium se zabývá podporou Fairtrade už několik let. Organizovalo férovou snídani, dělalo výstavu na stromech. Ve spolupráci se Zdravým městem tady v Hodoníně si zvou lektory, kteří na škole učí o globálních souvislostech. A pěkný je třeba, že když přijdete za panem ředitelem, tak on vám tam nabídne fairtradeovou kávu. Gymnázium Hodonín není jedinou fairtradeovou školou. V České republice jich vlastní tuto značku celkem 22. Krajiny teď převažují ve výstavních prostorech Hodonínské galerie výtvarného umění. Přivezli je sem 2 ze 3 vystavujících umělců, Václav Malina a Jaroslav Křepčík. Do magického lesa barev vstupují návštěvníci výstavy Václava Maliny s názvem Krajiny duše. V současné době je k vidění v Hodonínské galerii výtvarného umění. Všechny ty obrazy, které vznikaly zhruba v posledním desetiletí, vyjadřují vlastně určité duševní stavy, prožitky, které jsou, myslím si, pozitivní, harmonické. Její autor se inspiruje přírodou západních Čech, bydlí totiž v Plzni, kde byl dlouhá léta ředitelem galerie. Počat byl ale v Dubňanech, kde dodnes žije řada jeho příbuzných. Velký význam mají v jeho tvorbě barvy, které ovšem nekopírují skutečnost, a zároveň velké formáty obrazů. Jak sám řekl, kilo zelené je působivější než 10 deka zelené. Už Paul Gauguin říkal, že ještě dříve, než poznáme, co je na obraze namalováno, jsme již dojati magickým akordem jeho barev. To je jakési moje také heslo, v tom se s ním plně ztotožňuji. Zatímco Václav Malina není výhradně krajinářem, pro dalšího vystavujícího malíře Jiřího Ryšavého je krajina hlavním námětem. Pochází z Přerovska a velký vliv na jeho tvorbu mělo přestěhování do Vranova nad Dyjí v roce 2007. Jeho krajiny jsou abstraktní, inspirují se především barvami podzimu. Člověk, když je u toho plátna, tak je trošku dostal se do nějakého jiného světa, ale není zas až od té reality tak šíleně vzdálen, ale prostě začínám nemalovat tu vlastní krajinu, kterou jsem viděl nebo kterou jsem si nějak přinesl, ale začínám malovat obraz. Jo, a ten má svoje zákonitosti, svoje jakési podmínky, čili musím to přizpůsobit hlavně tady to. Galerie vystavuje i díla Jaroslava Křepčíka, sochaře, malíře, grafika a restaurátora, který byl členem Sdružení výtvarných umělců moravských a žil v letech 1880 až 1959. Přes nespornou řemeslnou dovednost patří dnes k zapomenutým autorům. Galerie tak zároveň naplňuje svůj záměr vracet na výstavní plochu práce prvních generací Sdružení SUM. Byl vlastně spolužákem Kofránka Šturzy, společně studovali v Hořicích u Myslbeka na akademii, ale přece jenom Šturzu zná každý, protože byl jako daleko progresivnější, víc sledoval ty současné proudy a tím se víc jako zapsal do povědomí, kdežto Krepčík byl naopak jako víc v takové myslbekovské tradici, klasičtější, a i když jako
pracoval na spoustě zajímavých věcí, jako stál vlastně u zrodu nového zájmu o plaketu nebo o grafické techniky, tak přece jenom byl jedním z mnoha dělníků. Všechny tři výstavy potrvají celé prázdniny. Jejich vernisáž doprovodilo hudební duo, složené z brněnského kytaristy Jiřího Janečka a ruské flétnistky Marii Michajlové. Hodonínské kino pořádá minifestival Vary ve vašem kině. Promítne celkem tři filmy, které byly k vidění i na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech. V úterý 11. července ve 20 hodin to bude film Pěkně blbě. Ve středu 12. července ve 20 hodin Axolotl Overkill a ve čtvrtek 13. července ve stejnou dobu v rámci filmového klubu Snímek dvojitý milenec. Domácí divadelní soubor Svatopluk odehraje reprízu svého představení Poslední doutník v Lázních ve čtvrtek 13. července v 19 hodin. Sledovali jste Události z Hodonína. Přeji vám příjemný zbytek dne.